Android Zdraví vás Taipei, kontext respektive z tiskové konferenci je vlastně, kde byla právě premiéra tohoto nového telefonu Asus Zenfone Selfie. Jak název napovídá, bude tady především přední kameru, která nabídne 13 megapixelů povýšení, autofokus laserem zaměřením a diodový blesk. Stejné parametry nabídne i zadní kamera, klasicky. Tady je telefon jinak nabízí 5,5 displej a při té své velikosti je jinak docela příjemný, větší za to především svému žlutému profilu, tak jak to je v Zenfonu zvykem, a také materiálu na zadní čtvrtní Co se týče takových základních parametrů, tak je procesor Qualcomm, pracuje zde nejnovější Android, hmotnost toho telefonu je 170 gramů.